Ale jako tajník Ivan. Dneska dres Tomáš Vicenc. Ivane, prosím tě nahlas na kameru. Podpora Vícovi určitě patří. Je to náš zkušený back. Nebo jak to myslíš? Je to tak, prostě mě štve spousta lidí, věcí, co píšou na internetu ohledně Tomáše Vicenca, Daniela Hodka, Riho. Prostě to jsou naši hráči, musíme říct, ale odehrají spoustu minut na ledě, ty chyby se dělají, ale musíme stát za našimi hráči a nesmíme jim nadávat. Každý udělá chyba, chyby, my jsme lidi, nejsme roboti. Roboti nedělají chyby, a když ti dělají, tak se to sere. My jsme pouze lidi a proto si stojí za Tomáše Ficencovi, který je... Takže Fico, díky a... Díky a vydrž, Dukové. Určitě. Čau, Ivane, dík. Ahoj.